dalšího videa. Dneska jdu na závody. A jdeme na olympijský běh od T-Mobile. A Natálka se určitě už těší. Jo, je tam za účast, takže dobrý. A Natálko, takže my se teď jdeme připravovat, protože za chvilku pojedeme, takže Natálka se teď rozcvičí ještě i doma, aby zase nemusela to tam. No teď se rozcvičovala, ale tak nám taky musíš ještě ukázat něco jiného, co ještě děláš. Takže teď můžeš jít dělat vysoký kolena, zakopávání, jeleny, tak nám to ukáž, já jsem to nenahrála. Tak šup, začni, teď, pojď, ukáž nám to, je hrozný teplo, takže Natálka toho dneska moc dělat nebude. Jo, tady odsuď, můžeš klidně, a pak za zpátky ještě. Krásný sluníčko, veď Natálko? Ty jo, ale to je jako tady jako fakt úplně vařící slunce. Brutus. Schovám se tady pod přístřešek, tady je líp. Tak a tak, ještě něco nám tady udělají pár a pak půjdeš sem do stínu. Tak pojď, no Natálka tam má na druhé straně ještě kousek stínu. Tak pojď za náma. Placáka. Hop, au, to byla moje ruka. Jo, jo, tak hele, já se tady sednu na houpačku a budu na tebe koukat. To se procvičuješ hlasivky, jo? Aha, dobře. Tak se nám pojď ještě něco ukázat. Co ještě uděláš? Tak si ještě protáhni nožky. No jo, ale já to nenahrála. Tak ještě trošku protáhni nožičky. No to asi ne, takhle bys... To tam ještě nedělala. No tak vidíš. Mhm. Dobře, tak já jdu tady také tě nahrát, aby bylo vidět, tak co taky děláš. Tady. Ježíši, kam tak to furt běháš. Ne, tak já jdu teda se. Co se tam schováváš? No, jasný. No, tak na to a těší se? Jo, i ne. Bude to asi do kopce zase. Ježíš, kam zase zmizla. A mám tě! Nemáš, nevidíš mě. Kde jsi? Tady, vidím tvůj zadek. Tady. Mám tě! Nevidíš. Tak jo, už pojedem, jo? Ne. Jo? Mám ji chytit? Tak já jdu chytit. Hele, ale já mám pantofle, to se jako špatně běhá. No jasně, a tady máme také okolo bazénu se točit, jo? Tak čau, já jdu. Čau. Nehraju. No tak kam utíkáš, když nehraješ? Dobrý, tak já jdu, čau. Mám tě! Tak jdem. Natálko, start máš 17.15. Dvě kolča, 700 metrů. 700 metrů. No, tady to bude někam nahoru, stopro. A jaký máš čísílko? Ukaž. 8. A jaký máš tričo? Natálka dneska poběží v zeleným. Co? Jasně, že poběží v zeleným. Čekaj, tady máš nějaký bordel. Zeleným, hele, co tam máš? Ukaž nám to tričo. Ty a ta zelená tě ale fakt sluší. Krásný, super. Teda Natálko, ale to by ta zelená fakt sluší. Teď budeš nosit furt tu zelenou. To je taky skří. To je lepší než růžový normálně. To je krásný tričo, Natálko. Super. Tak Natálka se nám teď tady houpe. Na vrzavý houpačce. O, oni vržou vždycky všechny ty houpačky. A tak se půjdeš taky rozběhat, kolik je. Za 40 minut přibližně je závod. Co brzo, tak uvidíme. Jo, poběží z 2016 a 2014 s holkama. A budu poslední zase. To nebudeš. Zkusíš. Ale 2014, no to je nefér, ale nevadí. A já poběžím jenom takhle ty. 700 metrů. To nepoběží.
Tak Natálko, teď si procházíme cestu trávou, viď, posekanou, tak to je super. A tady okolo nějakého rybníka, máš mít dvě kolča, takže to bude určitě tady okolo rybníka. A ty jsi tak hezká v tom zeleným tričku, to je úplně super. Hele, to ti bude krásně vidět, teda doufám, jestli nebude mít ještě nějaká holčina, nějaký zelený stejný. To by se si vás pak pletla. A tady, jdeme po kameny, cestičce. Takže se budeme snažit, viď? Čia? Natálko. Co? Jo! Jo! Už se mě můžeš trošku... Mě jo, protože máš to zelený tričku. To oni mají rádi. Jo, jo, oni mají rádi takovou zelenou žlutou. Ale tak právě si musíš pohybovat, víš? To je právě proto, aby se pohybila. No, tady poběžíte. A pak si tam na konci asi doleva a poběžíte znovu. Uvidíme, má to být dvě kouča a to by tak vycházelo 700 metrů. Tak to zkus dát co nejvíc. A když nic, tak nic, to nevadí. Tohle dvě kouča, jo, poslední. No, spíš tenhle ten kopeček. Ten bude trošku záživný. A tady zase sluníčko bude. No, myslím, že sluníčko tě bude ukradený. Spíš se budeš těšit, až budeš v cíli. Teď se musíme schovat do stínu. Aby si z toho sluníčka nebyla unavená a hodně pít. Jo? Hodně piju. Jsem podívat, co jsem vypila. To je dobře, Natálka dostala, jsme ani neukázali. Tričo, olympijský tričo, pak dostala pití, pak takový, tady, tudy. Pak takový, no on tady někdo určitě bude stát. Jo, tady už je šipka. Pak si dostala takový nějaký, já nevím, jaký to jsou, jaký ty rýžový chlebíčky čokoládový. Jo, to si teď najdeme já, prosím. Což je hned, nic? Jo. Jo? A bonbonky jojový. Takže jdeme se fotit, ruce nahoru, ukázat kapsy. Natálka je zelená, druhá zleva. Dobrý, dobrý. No. Záleží. No, to by vál, to by tížilo v druhém kole. To by si cítil potom, ještě z toho window. Teď máš šanci na vítězství. Takže máme poslední minutu do startu, si trošku tady užijeme sluníčka, je teplo, krásně, se opálíte před prázdninama. Rodiče, máme vyfoceno a můžeme startovat. Takže jako předtím, jo, odpočítáme to, kolega zvedne tady pásku a poběžíte dvě kola, druhý kolo běžíte do cíle, měříme vám čas, dáváme vám nejlepším vítězům profesionální smlouvu, ostatním nějaký dárky a ocení. Takže připravte se, 3, 2, 1, start! Go, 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 go! Hezky! Pojď, dělej, Natálko! Pojď, jo! Dobrý, Natálko, a ještě jedno kolčo, v pohodě máš čas! Dobrý! Pojď, Luky, zaber! Zaber, Miri! Je Natálka! Tak pojď! Tři kouka! Set 6. Pojď Natálko! Tady! Super! Dobrý Natálko, tři kouka! Zvládl jsi to! Dobrý! Teďkon máme kategorii mladší děti. Ročníky nevím, to mi tak... Takže někdo na 2014 až 2016. Máme pouze dvě slečny, je to možné? Jo. Takže třetí místo neobsazené, na druhém místě Synkrová Adela. 3 minuty 36. Druhé místo. Štěpáne, dej ty nohy teď. A první místo Vojtěchová Nina. A první místo, děkujeme za protest, se může podávat, to je normálně běžné, že jo? To je... Takže na prvním místě já se omlouvám, Horová Natália, čas 2 minuty 42 vteřin. Já pak tady pacifikuju kolegu.
Gratuluji, šikovná. Vidíte, jak rychle se dokážeme vyjádřit k protestu vědomému, já bych to jako ocenil docela. Jinde by to zkoumali půl hodiny. Natálko, naše vítězka, Natálko, ukaž tu medaili, zlatá medaile. První místo Natálka byla na olympijském běhu. Ještě za účast. Ano, ještě za účast Natálka byla na olympijském běhu, byla první. Byly tam jenom tři holčičky, já jsem byla první. No, holčičky ty byly dlouho, ale nevadí, tak super, Natálce se to povedlo, takže je první, Natálko, super, palec nahoru, jsi nejlepší, prostě ona je hrozně unavená, Natálka, protože je tady šílený vedro, Natálka úplně spocená, jak běželi 700 metrů a Natálka to dala, takže skvělý, Natálko, boží. Jsi ráda? Jo. Že jsi byla na tom prvním místě? Jo. Jo? Tak nám to trošku dej vědět, ne? Ukáž, jak jsem měla radost. Ukáž nám jako... První místo. O, super, juchu. Mamka má z toho asi větší radost než ty, viď? Co? Ale ty kecko, ukáž nám to ještě. Super, krásný, skvělý, Natálko. Tak se rozluč. Čau! A běhejte taky, běhejte, čau! Čau!